V roce 2014 nás čeká 10. ročník E.ON Junior Cupu, ročník s kulatým číslem, ročník výroční a ročník, který přináší spoustu změn do organizace turnaje, který jak poprvé se hraje na území celé České republiky. My budeme losovat první turnaj, ale ještě než se na něj dostaneme, tak protože je tady duchovní otec E.ON Junior Cupu Marek Pagač z marketingu energetické společnosti E.ON, tak na něj míří ta první předlosovací otázka, co je vlastně v Junior Cupu pro letošní rok nového. Tak pro letošní rok je těch novinek několik. Ta první a zásadní je ta, že vlastně budeme mít 10 regionálních kol plus jedno velké finále. A ta druhá novinka je to, že těch 10 kol se oproti 12 týmům, které byly v loni, zúčastní hned 24. Takže to znamená, že v letošním roce počítáme s celkovou účastí 240 týmů a cirka 3,5 tisíc hráčů. Čím už se vlastně dostáváme k tomu jednotlivému turnaji, který budeme losovat? My ho budeme losovat do 4 základních skupin po 6 týmech. Budeme je postupně tahat skupiny A, B, C, D, první místo a tak dál až po 6. Tedy losujeme střídavě po jednotlivých skupinách, to je důležitá věc, a protože je to velký a dlouhý, tak v polovině toho losování ještě tady dojde k takovému fotbalovému střídání na druhý poločas. Ale to si necháme až na potom. Já myslím, že teď už můžeme se pustit do losování turnaje, který se hraje 19. dubna v Chrudimi. Je to turnaj, kterým celá ta letošní série odstartuje. Je prvotně určen pro týmy z Pardubického a Královéhradeckého kraje, ale jsou tam jisté přesahy, takže jsou tam týmy i z krajů jiných. Pojďme na to, my jsme všechno připravili, všechno jsme dali do losovacího sudí, do poháru, o který se hraje, tak, aby tam nemohla nastat žádná chyba. Nemáme žádné nasazené týmy, to znamená, že náhoda může svést několik silných manšaftů třeba v tomhletom ročníku do jedné skupiny, ale uvidíme, co se stane. Marku, já tě poprosím o první tým do skupiny A. Tak. První v Ačku, tělovýchovná jednota Přelovice. Jedeme první tým ze skupiny B. A to je FK Náchod. Skupina C pozná za chvilku svého prvního účastníka. T je Paramo Pardubice. To je tedy první tým do Cčka. A konečně skupina D. První tým, který by ní bude hrát, FK Přelouč, fotbalový klub Přelouč. První čtyřka za námi, jdeme losovat týmy druhé, takže skupina A, druhý tým páčku. Trvalo to malinko rýl, ale máme FK Černilov. Do skupiny B, druhý tým dolosujeme. FC Nový Hradec Králové, skupina C a druhý tým. FC Hradec Králové 2005 ročník a zbývá nám tým ve skupině D. Tělovýchovná jednota Sokol Třebeš, dívky. Jeden z kompletních dívčích týmů, které hrají na Junior Cupu. Vracíme se do skupiny A a budeme losovat třetí tým ve skupině A. Fotbalový klub Kolín. Třetí tým do Bčka. SK Lázně Bohdaneč. Třetí tým do skupiny C. FK Česká Třebová. A první polovinu losování nám uzavře třetí tým ve skupině D. A to je tělovýchovná jednota Sokol Stěžery. Poločas, nemáme píšťalku, bylo by to třeba fouknout. Přesně tak. Trenér ukazuje střídání, tak je třeba střídat, je to náročný. Takže Marek Pagač nás teď opustil a na jeho místo nastupuje na hrací plochu, losovací plochu Lukáš Svoboda, oblastní manažer společnosti E.ON. Lukáš objel za těch 10 let spoustu junior cupů a pochopitelně bude i v tom
aktuálním ročníku na některých místech bude předávat ceny. Těší se Lukáši na malý fotbalisty? Určitě těším, vždycky je to zážitek vidět ty kluky, jak hrají a kor ty vítězný mužstva. Je to určitě přínosný, celá organizace juniorka bude, že se těším. My víme, odkud jsi, ale komu budeš fandit? Já budu fandit Zbrojovce, Brno. Ale vždycky vyhraje Sparta. Jdeme na to. Druhá polovina losování začíná, takže vracíme se do skupiny A. Čtvrtý tým ve skupině A, prosím, vytáhni. Tělovýchovná jednota Sokol Třebeš. Což bude, a teď nevím, dívčí nebo chlapecký tým, to uvidíme. To se podíváme na ten druhý, to se mezi tím zapomněl, který jsme vylosovali. Takže to je tuším druhý dívčí tým v tomhletom turnaji kompletní. Jdeme do skupiny B na čtvrtý tým. Sokol Roudnice. A losujeme hned dál, čtvrtý tým do Cčka. To je FC Hlinsko. A čtvrtý tým do Dčka. FK Pardubice. Ukážeme, že to tak je. A vracíme se opět do Ačka. Pátý tým ve skupině A. MFK Trutnov. Pátý tým do Bčka. Fotbalový klub Jaroměř. Pátý tým do Cčka. MFK Chrudim. Tak a pátý tým v Dčku. Jeden z těch klubů, o kterých jsem mluvil, že tak úplně nepatří do kraje, ale přijede Bohemians 1905, Bohemians Praha. Poslední čtyři týmy nám tam zbývají, aspoň doufám, že to taky je, že jsme se nespletli, takže dolosujeme skupinu A, šestý tým do Ačka, bude jeden z velkých favoritů, FC Hradec Králové 2004. Tenhle ten klub hraje se dvěma týmama v našem turnaji, jsou tam 2004 a 2005. SKP Slovan Moravská Třebová doplňuje skupinu B, šestý tým do Bčka. Šestý tým do Cčka, FC Hradec Králové, opět, ale tentokrát ten už zmiňovaný druhý úplně kompletní dívčí tým, který nám tam bude hrát. No, mělo by tam být jedna jediná kartička, je tam, není tam nic dalšího. Šestý tým do Bčka, FK Čáslav. Je hotovo. Lukáši, díky za pomoc. Tak a děkuju. Těšíme se na první turnaj Junior Cupu.